Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice doplňků, a to především kabelek. Když se řekne značka Hispanitas, tak si představíte především boty, vysoce kvalitní boty, kožené boty. Myslela jsem si, že kůže na botech je základ, ale zjistila jsem, že to tak není, takže pozor, Hispanitas má z 90% kožené boty. Ale my tentokrát nebudeme mluvit o obuvi a o botách, to si necháme na později. V tuto chvíli budeme s Gabrielou vybírat kabelky. Nebudeme si povídat jenom o Hispanitas kabelkách, ale povíme si, co je to za nový trend eko kůže, kde se ten materiál vzal, jestli je výhodnější si koupit kabelku z kůže nebo z eko kůže, jaký je rozdíl, jak se o ní starat, no a komplexně, jak si vlastně svou kabelku vybírat, jak si ji vybíráte vy, na co se zaměřit, nad čím se zamyslet, abyste nesklouzli ke klasice a tím bývá černá. Což nechci říct, že černá je špatně a vůbec nechci říct, že černá vždy musí být nudná a nezajímavá kabelka. Takže ukážeme si všechny niance a možnosti a samozřejmě zabrouzdáme do trendů, kabelkových trendů roku 2022-2023. Tak a pojďme na to, pojďme si ukázat video, jak vybírá kabelku většina z nás, když jsme v obchodě. Nevypadá, že nevíte kam dřív a neumíte se rozhodnout a buď nakonec nekoupíte nic, anebo koupíte špatně. Není to úplně milé, když přijdete domů do šatníku a vlastně nedoladíte tu kabelku k ničemu a je vám v podstatě k ničemu. To my v La Gabriela nikdy nechceme a chceme, abyste vybírali srdcem. Co je to za výběr srdcem? Vy si řeknete, no to je přece mozek, řeknu si černá, bílá, nosím tyhle dvě barvy, tak si koupím prostě černou kabelku. Tak to úplně není. Je to kombinace vlastně toho, co jste vy, jaké věci nosíte, čím se obklopujete. Plus samozřejmě k těm emocím a k tomu, kdo jste, dodáme kapičku rozumu, abyste se nerozhodovali pouze a jenom těmi emocemi, protože pak to skončí tak, že si řeknete, ježiš, to je úplně výborná cena ve slavě, fialová lesklá kabelka, no to bude bomba. No a vezmete si jednou, tudíž ta kabelka byla velmi, velmi drahá. Protože jestli si chcete spočítat, kolik vás ten kousek stojí, tak si rozpočítejte, kolikrát jste ho měli na sobě. Já bych ještě zmínila, že to, co vidíte kolem, ať už tady kousek bysty, na které je kabátek, nebo za mnou vestu, tady bundu, na mě svetr, to vše je nová Beate Heyman. Vy víte, že Beate Heyman se nedá prodávat přes e-shop, ale samozřejmě, kdo by měl zájem o kašmír a podobné materiály, tak se s námi může spojit, my mu rádi nafotíme, pošleme fotky, napíšeme ceny a tak dále a tak dále. Takže nehledejte to oblečení na e-shopu, protože tam ho prostě nenajdete. A pojďme už k těm kabelkám.
Jak si vybírat kabelku? Samozřejmě základem je, a to málo kdo ví a málo kdo se na to zaměří, materiál. Jaká je výhoda kůže, jaká je její nevýhoda? Rozhodně kožené kabelky jsou mírně těžší než ty z ekokůže, to znamená syntetických materiálů, které ale v dnešní době vypadají už jako kožené. Dá se říct, že i omak je velmi, velmi příjemný a ty kabelky se dostávají úplně někam jinam, než jak je známe třeba ještě před 10-15 lety, kdy to vlastně šlo na první pohled poznat, že nemáte koženou kabelku. Dnes to málo kdo pozná a je to prostě o vašich preferencích. My jsme vsadili na Hispanitas z toho důvodu, že nejenom, že mají skvělé ty ekokůže, to znamená, ten syntetický materiál je na vysoké úrovni. Oni umí několik struktur a mají velmi, velmi zajímavé inovativní prvky. Jako třeba kapsička na mobil v přední části kabelky, kterou vlastně máte hodně rychle otevřenou a tím pádem jste u mobilu raz, dva. Nebo třeba trikolora na klopně, kdy si řeknete, že třeba takovou kabelku v tom puff efektu byste si třeba v kůži nechtěli pořizovat za 10 tisíc, 7 tisíc. Nechcete do toho tolik investovat. A výhoda těchto Hispanitas kabelek je, že oni vydrží absolutně dlouho. Já mám kabelku, kterou nosím 3 roky, nosím ji hodně intenzivně a ona pořád vypadá jako nová. Takže už to není ani to, že by ta kvalita byla tak nízkou, že měníte kabelku co půl roku. Takže syntetika se nám dostává samozřejmě na výsluní a na popředí. Čímž nechci říct, že kvalitní kabelka z kůže je špatně. Naopak, jestliže jste si jisté, tak si pořiďte svoji perlu, svůj skvost šatníku klidně v kůži a dejte za ní 10 tisíc, což je adekvátní cena na velmi dobře vypracovanou kvalitní kabelku, například z kolekce Elega a Dana Morávková, kde jsou kabelky kolem 7, 5 až 10 tisíc. A tahle kabelku můžete darovat vnučce, můžete jednou darovat svým dětem, svým snachám, protože to jsou kabelky, které nás přežijí. Tyto kabelky jsou určené prostě na takovou, já říkám, tu tříletku, kdy vám poslouží krásně, ale zároveň samozřejmě mají nějakou trvanlivost, životnost. Záleží samozřejmě na tom, kolik kabelek vlastníte a jak často je nosíte. Držím v ruce za mě úplně skvělou kabelku, když nevíte kudy kam a chcete něco, kde se jakoby vejde dostatek věcí, dáte tam deštník, brýle, peněženku, mobil a tak dále, ale nechcete úplně velikou kabelku, protože na A4 a na takové to přenášení opravdu jakoby větší slouží spíše tento tvar. Tento je víc takový dámský lady. Nenechte se zmást, teď si říkáte, jejda, tady ta do ruky, to je úplně nepraktické a tady ta, no až si dám kabát, tak ji jako nenatáhnu na rameno. Ony obě dvě mají samozřejmě dlouhý popruh a tato je o to zajímavější, že se vlastně takto dá překlopit dopředu, takže vy v podstatě to ouško máte jako ozdobu a ta kabelka rázem působí jinak. Velmi zajímavé řešení těchto uzlů, které tady dělají nádherné efekty. No a nejenom, že ji máme v této barvě, ale ona je i v černé, takže milovnice černé jásají. Tady povím jenom, že je to mat a vypadá to jako klasická zrnitá kůže, takže říkám, velmi příjemné na omak, jsou měkké, přesto něco vydrží, takže skvělý materiál pro ženy, které milují maty. A já se zmíním ještě něco maličko o kabelkách vzadu a půjdeme se podívat na to, jak si vybíráte kabelku, že většinou řešíte tvar, barvu a tak dále. Ale to, co je úplně první, řeší málo která z vás. Ale to už předbíhám, pojďme se podívat tady za mě, protože to jsou podle mě kousky, které každá žena, která miluje modní trendy, tak ví, že toto je absolutní něco, co je inovativní, zajímavé a je to teďka to, co hýbe těmi módními světy. Takže jsou to trikolory, to znamená kombinace color blockingu, několik barev takhle za sebou, kdy ta kabelka v tom outfitu působí jako to wow, jako to, na co se máme dívat. Takže milovnice černé určitě jásají, protože tohle je kabelka, která vám osvěží ten outfit a dodá mu něco navíc. Klopnové kabelky. Někdo je miluje, někdo je nenávidí. Klopnové kabelky jsou dosti bezpečné a vlastně, když s nima umíte zacházet, tak i praktické. Když je mám vlastně na ruce, na tom rameni,
tak když tu klopinku zvednu, tak se pohodlně dostanu k peněžence, pohodlně k mobilu. Nemusím tady jako hyklat tím zipem a tak dále. Akorát mnoho žen v České republice nepochopilo krásu klopnových kabelek. Určitě není určená pro nějaké ženy, které milují sport a sportovní look. Jsou to spíše kabelky takové lady pro ženy, které mají rády trošičku kapičku elegance, ale zároveň současnost. Rychlá kapsa tady vzadu je tak krytá, aby vám vlastně neničila oděv, protože někdy se stává, že prostě ten zip nemilosrdně udělá neplechu třeba na jemných kašmírových svetrech. Kdo by nechtěl takový kontrast, kde ta černá je dosti výrazná, tak může zvolit potom tady sestřičku, která je z takových tónů Vision Beige, Shadow Stone, takové jemnější odstíny. Samozřejmě pak je tady kousek, který je větší na zip, opět kapsička vzadu rychlá a pozor, jsou tam i, jakoby je tam i dlouhý popruh, takže možno si připnout i takhle cross nebo třeba na rameno, nejenom do ruky, ale ona je velmi pohodlná, třeba na ten podzim si myslím, že klidně se dá nosit i takto, že to ouško je dostatečně dlouhé, takže vlastně dá se říct všechny možnosti nošení. No a za mnou už je Evergreen u Hispanitas, to je kabelka, kterou ženy milují po celém světě. Je kompaktní, je malá a je chytře udělaná. Jedna rychlá kapsa vzadu, takže vlastně, když potřebujete nějaké drobné nebo cokoliv, co potřebujete rychle, tak je tady krytá kapsa, bez zipu, bez ničeho, neničí oblečení. Vyražené logo 3D Hispanitas, jenom tak z lehinka malý kov. No a co je na ní tak úžasné, tak samozřejmě to, že tady je popruh, který tu kabelku dává do takového elegantního, ale zároveň současného looku. Vždy ten nápis je tón do tónu, nic rušivého. No a jak už jsem řekla, vždy přidají něco navíc, to znamená tady kapsička. Vy si ji můžete upínat zde, vy si ji můžete upnout zde, vy vlastně můžete si s tou kabelkou dělat cokoliv chcete, takže ona je taková hodně, hodně variabilní a zajímavá a kapsička bude podle mě velmi užitečná potom třeba na podzim, když už se nosí rukavice a tak dále, tak nemusíte hrabat v té kabelce, ale máte ten telefon prostě stále u sebe. Tři barvičky, jak vidíte, ještě přibydou nějaké kombinace barev pro ty, které nadchl ten trend toho barvení. No a pojďme si podívat na video. Hladké kůže. A jsme u toho, co jsem vám chtěla říct. Úplný základ na kabelkách je materiál, struktura. To, jestli se leskne, nebo je matná. A tady máme rozdíl. Před chviličkou jsme měli kabelky, které byly z koženky, která vypadá takto, to znamená jemná zrnitost. Tato spíše napodobuje kozinku, to znamená jemnost, hladkost, absolutní nereliéfní záležitost. Ty kabelky pak působí úplně jiným dojmem a to je základ u toho, když kupujete kabelku. Jakou máte bundu, jaký máte kabát, co vlastně nosíte na podzim, nosíte denim, nosíte kožené bundy, nosíte úplety, jako mám na sobě teď já. Odpovězte si na to, na čem vlastně máte postavený svrchník, protože
Tady je odpověď na to, z jakého materiálu si kupovat kabelku. Většinou je to tak, že vlastně u lesklých materiálů je krásné, když do kombinace dáte opak. To znamená, když nosím třeba lesklé kožené věci, mám ráda mírný odlesk, mám ráda saten, mám ráda prostě něco, co je hladké, ostré, tak je pak pěkné, když to doplníte právě tou reliéfní kůží. A když se nosíte ráda úplety, nebo nosíte třeba něco, co má strukturu, tak ten lesk tam pak vypadá velmi dobře jako opozit. Takže pamatujte na to, první, na co se dívám, tak je vlastně struktura té kůže a řeknu si dobře, spíše nosím nylonové bundy, to znamená něco, co má třeba lesk jako blesk, tak už si k tomu asi nepořídím lakovanou kabelku nebo lesklou kabelku, nevypadá to potom příliš vzhledně a hlavně snižujete tu vizuální krásu těch kousků. I když byste na sobě měla něco třeba za 50 tisíc, za 100 tisíc, tak ono to nebude vypadat úplně dobře. Někdo z vás, který sedí na druhé straně, mi může říct, že více je více a že to máte rádi. Určitě. Prosím, vždy to, co říkám, platí třeba na 90% lidí. Těch 10% lidí může mít takovou osobnost, že na nich prostě vypadají dobře extrémy. Takže neberte mě nikdy jako doslova a dogmaticky. To jsou takové rady a typy spíše pro ženy, které tápají nebo si říkají, jakože si neumí vybrat jinou kabelku než černou, jak mají postupovat. Takže první, co bych se podívala, je určitě materiál, jestli prostě se hodí k tomu svrchníku, který budu nosit na ten podzim nebo na tu zimu, záleží, k čemu si tu kabelku kupuji. Ideální samozřejmě je na podzim mít jinou kabelku než na zimu, protože v zimě nosíte jinou bundu než na podzim. No a pokud jich máte víc, tak samozřejmě je pak potřeba víc kabelek. Je to prostě o tom, abyste to měla doladěné do detailu. To je můj úhel pohledu. Já radši jeden kabát a skvěle zvládnutou kabelku. Jestliže na to mám a chci mít ten šatník bohatší, tak můžu mít 5 kabátů a k tomu vždy zvolím jinou kabelku, protože prostě vidím ten rozdíl, když tam dáte tu pravou. Tady vidíme ještě druhou věc a tím se liší vlastně ty kabelky a to je kontrast. Tady je třeba výrazný kontrast, takže samozřejmě tato kabelka bude překrásná k černé do kontrastu, když si takhle přidáme. A vyletí vlastně tvar a naopak k béžovým odstínům, když si ji přidáme, tak vyletí detaily. To je nádhera. A teď si říkáte, co s kabelkou jako do ruky na podzim, to je úplně katastrofa, jako k čemu to tady mají. No a to je ten for. Vy si můžete vlastně oddělat tento řetěz, který je teda mat s leskem, což je to, o čem hovořím, když zkombinujeme mat a lesk, vypadá to prostě krásně, je to jiné. A můžete oddělat ten řetěz a zůstane vám takové to nádherné psaníčko, takže vhodné i do společnosti. Dáte si lakované lodičky černé, černé šaty a jdete. A nebo necháte řetěz, a nebo dáte dlouhý popruh a řetěz bude ozdoba vepředu a vy budete mít krosbaričko, to znamená na kříž kabelku. Prostě je tam součástí dlouhý popruh. Většina těch kabelek vždycky to má vymyšlené tak, aby byla normálně nositelná, nejedná se o nějaké lady kabelky a když ano, tak vám to povím. Takže toto je skvost v této barvě, já to tak přiblížím, nevím, jestli to půjde vidět, ale tohle je něco mezi šedou béžovou, taková ta velmi, velmi dobře kombinovatelná barva a už vidíte, že tady máme tóny zelené, jak se to náramně propojuje. Základem je tady tvar, který už jste viděli před chviličkou. Já těm kabelkám říkám jako puff kabelky, protože kdybyste si na ně mohli sáhnout, tak oni jsou jako měkké. Jako byste měli prošívanou bundu v podstatě, tak mají tam takový polstr. A tady vidíme, že opět je tu kovové ouško na dlouhý popruh. To znamená nejenom takto na rameno nahodit do ruky, jestli nosíte takto kabelku nebo do ruky kabelku, tak se dá nahodit vlastně i crossbody nebo na rameno na dlouhý popruh. Tak to je základní takový tvar, který si myslím, že je velmi oblíbený, není ani malý, ani velký, takže někdo říká, že kabelky kupuje podle toho, že je malý, tak jako nemůže mít velké kabelky, musí mít malé kabelky. Mm-mm. Tohle se říkalo kdysi, vůbec to neplatí. Samozřejmě jsou výjimky, kde vidíte, že to tak musí být. Ale kabelka je hodně o stylu, o tom, co vyzařuje. Jestli je víc romantická, kompaktní, nebo je víc měkká, ležérní, nebo je víc lesklá, delikátní, exkluzivní. Takže spíše z toho, co na vás jde za dojem z té kabelky.
Vidíme, že tady máme vlastně záměrně odstín, který je více teplý, více takový karamelový, takový toffý, a tento s nádechem do takové zelinkavé, takže k těm zeleným kaki barvám samozřejmě, že bude krásný, no šedým a tak, no prostě bude to nádhera, ale to, ty kabelky samozřejmě uvidíte v různých kombinacích po celou dobu té podzimní kolekce, budeme všechny tyhle kabelky představovat a ukazovat, ale já jsem si říkala, že vám to povím takhle jako najednou, že představíme najednou, abyste si udělali obrázek, jak vlastně tu kabelku vybrat, nejenom k tomu outfitu, ale i k vám. Pak je tady kabelka, která mě velmi baví, protože to je právě ta lady kabelka, jak jsme se bavili, protože nemá prostě dlouhý popruh. Ona má být tak, jak je. Je to pro ženy, které ví, má tam polstrované to ouško, takže i kdybyste v tom nesla cihlu, tak to bude prima, protože vám to nezatíží to rameno, takže chytré řešení. A hlavně ten kompaktní tvar, takový ten aktuální, který se dá nosit jak do sportovna, tak do elegance. To je takový ten chameleon, který je jako inovativní, nový. A už jsme zase u klopinek, jak jsme si říkali, takže klopinky, klopna, velmi chytrá kabelka, rychle otevřená, rychlá peněženka u mě, rychlý mobil u mě. Já vám ještě ukážu vnitřní vybavení těch kabelek. Bavlněné počívky, tady třeba vidíte i na patentech schovanou jednu vnitřní kabel, kapsičku, další zipovou kapsičku, takže těch kapes je tam třeba často hodně, je tam ta bavlněná počívka, je to vymazlané do posledních detailů. Proto my je milujeme, protože prostě ty kabelky, přestože nejsou kožené, tak jsou prostě nádherné. No a pojďme na zcela jinou kolekci z jiného světa. Nádherná kolekce pro ženy, které milují něco jinak a jsou spíše sportovně hladěné nebo mají rády sporty prvky v módě. My tady máme, a začneme právě batůžkem, protože tady batůžek je stěžejní. Nechcete nosit nic v rukou, chcete pohodlí, chcete rychlost, komfort, tak pojďme do batůžku, který vypadá, že je vlastně v kombinaci kůže a nylonu. Velice zajímavá hra vlastně matu a lesku. Je ten lesk velice mírný, nemusíte se bát, že by to byl lesk jako blesk. A já tady podotknu, že překrásně je také zip, který je pogumovaný, takže když se podíváte, on je vlastně krytý a zapíná se tímto způsobem přes Hispanitas nápis. Takže něco jinak, něco zajímavého a něco, co neruší celkový vzhled toho batůšku. Polstrované ramení popruhy jsou základ, aby vás vlastně nedřel batůžek do ramenou, přestože není nikterak veliký, jedná se o městský batůžek, ne úplně batoh do hor, ale je prostě velice, velice krásně provedený. Kdo nehoduje batůžkům a má radši kabelky, tak opět oblíbený tvar u Hispanitas, kam se vejde skutečně mnoho, i když ta kabelka působí malým dojmem, tak tam dáte od malého deštníku skládacího brýlí, klíčů, mobilu, prostě takových těch peněženky, takových těch osobních příručních věcí, opravdu všechno. Nastavitelný popruh s drobným nápisem Hispanitas, takhle pogumovaným, jemným, nic výrazného, nic extra křičícího. A základem vlastně je právě hra a kombinace tónů, které jsou od sebe jenom trošičku vzdáleny a tím pádem je to sice barevná kabelka, ale působí jednobarevně. Kdo by nechtěl tyhle ty béžovo-zelené, béžové tóny, béžovo-bronzové tóny, nemá to rád, může si užít i tady tuhle hru v černé. A je tady skvostná kabelka,
protože je větší. Takže kdo miluje větší kabelky, holduje vlastně kabelkám, kde se vejde, jak se říká, i pecen chleba, tak to je kabelka pro vás. Má samozřejmě dlouhý popruh, takže můžete nosit i jakoby crossbody nebo na rameno na delší popruh. V černé zase zazáří ta hra toho mírného lesku, ale to je skutečně jenom mírný lesk. Možná z nasvícení vidíte, že je výrazný, ale on ve skutečnosti není tak výrazný. Je to spíš hra materiálu jako hladkost a zrnitost, než lesk a mát úplně na první pohled. Já tady ještě musím odepnout jednu malou kabelčičku, která se nám tady takhle schovává, a to je kabelka, kde se kombinuje černá s modrou. A kdo sleduje Beate Heyman a díval se na kolekci, kde je modrý svetr kašmírový a kabát, tak to je kabelka, která už čeká na tuto kolekci, aby jsme spojili Beatu s kabelkami Hispanitas. A jsme u posledního materiálu, který tady máme, a to je lesk. Lesklá kabelka, řeknete si, ano, to už známe, to jsme viděli už tisíckrát, lesk v černé. Ano, Hispanitas ale vsadila na jiné tvary, jiné detaily, kde se snoubí lesk a mat, jiné záležitosti v oblasti barviček, a to už tady za mnou vidíte, kde je almond hnědá, to znamená mandličkový odstín hnědé, v kombinaci s kontrastním černým zipem, takže velice krásná záležitost, ať už k béžovým barvičkám, k béžovým tónům, krémovým tónům, anebo právě na oživení černé. Gondoly se nám vrátily zpátky na výsluní, a když říkám gondoly a nedržím v ruce loď, tak je to kabelka. Je to kabelka právě do toho tvaru té gondoly. A já jsem ráda, protože jsou to zase kabelky z jiných luhů a hájů, takže ženy, které milují takové ty nedbalé kabelky, které s vámi jdou a prostě se hýbou s vámi, nejsou to ty pevné tvary, tak zajásají a tato gondola rozhodně neunikne žádné pozornosti. To je vám asi jasné, že ten lesk té mandličkové je prostě unikátní. No a protože my milujeme věci jinak a líbila se nám leskla v odstínu krémové bílé, tak tady máme i krémovou bílou krásku. Já si dokážu představit zimu, já vím, teď je vedro a vy si říkáte, že zimu, ale já si dokážu představit skutečně černý kabát a na to tady jako detail udělanou lakovanou krémovou kabelku. A nebo naopak úplně béžové záležitosti dotvořené právě touto kabelkou. Takže těch možností a variant je X. Vidíte, že i tvarů je tady X. A ať už jste milovnicí klopinových kabelek, nebo teprve objevujete kouzlo klopinek, nebo malých kompaktních tvarů, kde jste rychle uvnitř pomocí zipu, bezpečí je bezpečí, klopinkám nevěříte,
a nebo milujete střední kabelky, či ty velké, kam dáte pecen chleba. Je to o vás. Každopádně my jsme pro vás připravili absolutní výběr a chtěli jsme vám tímto pořadem ukázat, že základ je materiál. Pak řešíme velikost a pak řešíme tvary, barvy. Vnímejte, v jakém svrchníku budete chodit, v jakém kabátě budete chodit, v jaké bundě budete chodit, lesk, mat, materiály. Zkuste se nad tím zamyslet. Dejte si šálek kávy, dejte si něco dobrého na zub, uvelepte se a aspoň 15 minut přemýšlejte nad tím, jak to vlastně v tom šatníku máte vy. Já doufám, že jsme vám pomohli ve výběru jakékoliv kabelky a jestliže se vám líbily ty naše kabelky, tak aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Já vám velice děkuji, příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube s La Gabrielou. Mějte se fajn.